Tedy potom to pošleš. Tedy potom a do píči a teď přijde. Nech to tady, my to máme tady. Ty věci to, ale no, jen Čapková už se chystá žalovat. ale Sarka bude říkat, co tady dělají ty toaleťáky, my si s ním budeme vidět, že tady žádný toaleťáky nejsou. Jo. Že má halušky. A když potom bude někdo rozbít takhle, tak si to dáme pryč. Ale to bychom nestihli, než on to bude. To na